Mičku. Miči. Oh, Miči. No co? Miči, ty jsi zmatená. No. No jo, už tě pouštím. Jo. Ahoj. Ahoj, Mici. Ahoj. Pojď za mnou. Ty jsi takový zlatíčko. No, je ti žimenka. Nic bude. Ty co chceš? Co? Tady nebydlíš. Miculdo. Mici. Hej. No běž ven. Mičinko. Pojď za mnou, zlatíčko. No jo. Čoko, chodná Mičinka. Ty jsi zmatená normálně. No tady nebydlíš. No. No to není tvůj domov. Micuš. Mici. Běž dom. Běž dom honem. Miciku. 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 Hej. Čiči. Čičiku. Čičiku, pojď sem. No pojď sem. Čiči. Hej. Čičo. Ježišmarja. Čičo. Pojď sem. Kočko. Jsi kočko. Hej. Čiči. Čiči, pojď ven. Pojď. No pojď ven. Honem, pojď ven. No pojď. Já bych si tě nechala, jsi taková ježišmankočky. No běž ven. Pojď. Tygříku. No pojď. Jejda. Miči. Pojď sem. No, Mičinku. Ty chce být tady. Ale jezinkotky. Mico, běž dom. Ale už. Pojď, honem. Konec legrace. Pojď, Mici. Pojď ven. Honem, tady být nemůžeš. Čičo. Čičo, pojď domů. Ježišmarja. Kočko. Hruba. Běž dom. Už tam zůstaň. Už tam zůstaň venku. Nazdar. Ahoj. Ježišmarja. Už. Je ti tak líto. Ahoj.